Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper z nového DLC Game of Crown. Ahoj, biskupe. Ahoj. My si jdeme dát kázání, protože je fialový den a já budu potřebovat nějakou víru. Nějakou tu víru, dáme si tohle takový vyvážený, řekněme. Pač budeme... určitě chtít ještě nějaký vylepšování hřbitova, jako trochu víc hrobů udělat. Rád bych pronesl pár slov. Náš kostel je skvělý. Trošku vylepšit, nebo vylepšit. A nyní pomodleme se za toto požehnání. Prostě zaplní ten hřbitov, že jo, je tam místo, máme spoustu mrtvol, ok, hezké, skvělé. Vaše příspěvky jsou vítány. Skvělé kázání. No paráda. To je peněz, to je víry hlavně, ty kráso, kolik já mám víry, 30, peněz moc ne, ale takový drobný aspoň nějaký. Vleze se mi to sem, ale nechci to sem strkat, že? Kamaráde, můžeš dělat pivo, můžeš, ale jenom jednou, ok, dobrá, nevadí. Můžeš ty dělat víno, jo, to asi nedá projít. Nemůžeš, my normálně nemáme víno. To je nemilý. Dorty se mi udělali. Já jsem potřebuji dodat, víru asi sem, asi sem. A co je tady? Jo, bordel. Další bordel. Takže to dám, a tady je bordel. Ok, tak dáme sem víru. Tady to má být. Tak nějak u sebe. Jo, a skvělý, hlavně, že jsem zapomněl tu knížku odevzdat, že? V kostele. Nebo v podzemí. Výborná práce. No, nás čeká jedna zásadní věc, a to návštěva podzemí. Takže to už jsme vlastně tady, to stejně se musíme jít. Počkej. Pár věcí nepotřebuju. Nevím, proč sebou furt tahám to, tu čelist upíří. Pravděpodobně ji budu potřebovat. Jo, sem se mi už nic nevleze. Tady taky potřebuji dodat víru nějakou. Prkínka. Dám vás sem třeba. Počkej, nemůžu to nějak přehodit. Tady je něco, tady je lepka, to by tady spíš moc jako bejt asi nemělo. To je takový jako normální, když jsem tohle srdce temný. To dáme sem, tady se to hodí a už mi tady docházejí regály, tady by to chtěl zvětšit. No. Hele, lektvar jsem začal teda jako ve velkým nakupovat úklo, to tam má furt tak nějak 4-5 kousků, takže to jako není problém, no. Tam teďka není problém s lektvarem rychlosti v tom případě. Lepší, než si to vyrábět z krve, no. Teda o dost lepší. Hele, jdeme teda do 8. patra. Poslední místnost v 8. patře, prej. Tak to jsem zdravej, cože to tam jako bude. No, nevím, jestli jsem zvědavej, možná radši ani ne. Otázka je poslední místnost, když jako ono se to tady větví, tak co je, kde je poslední místnost, hele. To je dlouhá chodba, to by mohlo být zde. Tady se to znovu větví, ok. Jen je zvláštní, já měl z nějakýho... Duch. Ne, že by mi to vadilo, neohlášení hosté, ale co tě sem přináší? Co tě donutilo sem přinést tu věc? Ty myslíš ten amulet? No, je to pro přilákání duší a... Amulet? Ne, že by na tom záleželo. Ale já vidím pouze dechutný mix vosku, vlasů a lidského masa. Kdybych byl stále naživu, možná bych se teďka chechtal, ale emoce jsou mi cizí. No dobrá, tak zmíníme téma. Potřebuju trochu pomoct.
Pomáhat komukoliv by protiřečilo mé filozofii progresivního ignorování. Ve zkratce, na ničem mi nezáleží a pohrdám vším. Mohl bych najít tvou nohu a přinést ji zpátky, pokud by si mi pomohl. Nevěřím ti. Nemůžeš si představit mé absentující, ale bolestivé utrpení. Jako kdokoliv se dvěma nohama. A ještě pokud jsi mě neslyšel, tak mně je to jedno. Mně na ničem nezáleží. Jaký to podivín. Ale vím nějakýho další, znám jednoho dalšího jednonohýho chlápka, co by mi mohl pomoct. OK. Jo. Ten. Pastýř, že jo. Tam se objevil vpravo nahoře. Pastýři. Pak ti mám pastýři tady. Požádat o pomoc s duchem svatým. No tak pojďme zpátky, odsaď si teda teleportovat bohužel nemůžu, takže to budu muset vzít pěšky. Já nevím, proč jsem měl za to, že ty potvory tady v těch, tady v té kopce se resetujou nějakým způsobem. Aha, tady. Že bych si to pletl s něčím? Stardew Valley možná. To možná. No dobrá, my musíme za pastýřem, jenže jsme uprostřed noci, takže za pastýřem se teďka asi nedostaneme úplně. No, pojďme ale asi něco ještě dělat. Jsou tu, nebudeme spát, to je přece trapné. Budeme pěstovat, to je méně trapné. Potřebujeme pšenici kvůli pívu, potřebujeme mrkev kvůli mrkvi a potřebujeme dýni, abychom ji prodávali. Jak to, že tahle farma je tak pomalá? Cibuli. Zlatý hnojivo. Možná zombíky tady pomalej. Dobrá. Můžeme tedy tady vylepšit, nebo vylepšit, prodat něco? Hele, čočku. Bednu čočky prodáme. Já nemám hřebíky. Jak to, že nemám hřebíky? Hřebíky došly. Pojďme udělat 60 hřebíků. Taky bych se možná mohl jít přesunout do uprchlického tábora a podívat se, jak tam jsou na tom. Se spokojeností. Páč, pokud by byli hoši spokojení. Tady jsou krvavý hřebíky. Nebudeme míchat krvavý a nekrvavý hřebíky. Pokud by byli hoši spokojení, já bych mohl... kam jsem dával hřebíky? Já bych tam mohl opět něco postavit. No tady asi. Tak. Čočku. Já bych tam mohl něco zase opět spáchat. Aby se jim to tam krapánek rozšířilo. Ta kuchyně potřeba. Tu kuchyně potřeba vylepšit. Ta je opravdu taková už... zašla a ta kuchařka, to vypo. Ta kuchařka po mně skutečně už dlouho si to žádá. Takže to by bylo opravdu dobré. Hele, já nemám ale energii. No dobrá, tak to jsme tady zase rozdali pár věcí. Pojďme se teleportovat. On už je den, takže za chvilku stejně půjdu zatím za kamarádem, za pastýřem. Hele, já s ním můžu mluvit, kdo to je. Hrobařka, počkej, Undertaker, počkej, překlad, Undertaker je hrobař, ne? Furebrák, majitel pohřební ústavu, jak to, že s ní nespolupracuju už díl? Vezmu to krátce, chceš, abych ti dal nějakou práci, hrobaři? No, záleží na množství té práce a platbě. Dobrá, potřebuji náhrobní kámen, pro jedno ze svých společníků. Ale mé nástroje jsou zpátky ve městě. Mohl bys mi dát nějaké nástroje? Jo.
a moji upřímnou soustrast za moji upřímnou soustrast. A co se stalo? No. Podle novin jsem ho uškrtila o naší svatební noci. Ale samozřejmě to jsou samozřejmě pomluvy. Zlé pomluvy. Je to pomluva, je to lež. Je to jako všechny drby ohledně asfixiace všech mých třech předchozích manželů. Ježišmarjo, ok. Byla to všechno série nehod. Však víš, jak to je. Divoká vášeň, alkohol, hrátky, speciální hračky na vylepšení tužeb. Co přesně ode mě potřebuješ? Potřebuji pět železných dlát a 10 dřevěných klínů. Jako výměnu ti dám obrovskou nebo velkou slevu na mé zboží. Tuch. pět iron chisels, to jsou dláta, myslím, že, a těch 10 klínů. No, počkej, prvé, 10 z 10, ježišmane, oni jsou tak spokojení, až to není hezký. Hele, cooking table, storehouse a cooking table, co uděláme? Cooking table uděláme. Tak. Padá, kuchyně je hotová. Ještě mám dvě spokojenost, nemůžu něco? Jo, můžu novýho uprchlíka. Chci uprchlíka? Proč ne? A těch je tady maximum. Hele, dámo. Je to jako být v řetězech. Mám posledních 12 typů dochucovadel. To nesnesu. Vylepšil jsem ti kuchyň. Já si můžu vlastně obchodovat, vidíš to? Doufám, že to trochu blíže tvému ideálu. Oh, to zajisté. Nebo zajisté. Můj drahý hrobaři, jsi tak úžasný, ale... Ale? Ještě mi tady jedna věc schází k mému naprostému štěstí a spokojenosti. Nemám zde nic, co by náš tvrdý, těžký život dělalo o něco sladčím. Já doporučuji na tohle med. A dokonce bych ti mohl postavit nějaké úly. Oh, to by bylo úžasné. Jestli bys to udělal, tak já bych se podělila o nějaké své kuchařské tajemství s tebou. To zní dobře. Postav úly. Úly kůly. Úly kůly kůly úly. Dobrá, co potřebuji na úly kůly? Jo, a co já potřebuji? Simple party, že jo, tam byly. Já na ně furt zapomínám si je sem doníst. A 10 včel, ale včely mám. 10 včel a 4 simple party. Hele, to možná zařídíme hned, ne? Abych na to zase nezapomněl. No jasný, tady je 10 včel. To bylo 4 simple party. Tak. To ne, to tady nech, tohle otevři. Jo, ono to má cooldown. Sakryš. Použijem svitek. Použij refugee camp. Tak. No, vyčerpal jsem ho. Počkej, a můžu já tady u té... Počkej, kuchařku? Ne, kuchařku. Do skladu jsem to chtěl dát. S tebou můžu obchodovat? Proč jsou muži tak slabí? Většina nedokáže přežít ani týden se mnou. Jo, ježišmarja, já jsem mohl rovnou udělat ty věci. No to uděláme, počkej, pastýř. To máme rozdělanýho, ne? Přece, ježiš. To dáme sem. Proč já se sebou tahám tu sochu? Nebo tu bystu? Nevím. A každopádně sebou tahám. Takže takhle. Jo, máte vůbec jídlo nějaký? Oni nemají vůbec žádný jídlo. Olala. Olala. To mi ale nebude stoupat spokojenost takovouhle. To teda rozhodně ne. Dobrá, takže zpět, můžeme? Můžeme. Jo, počkej, já jsem si chtěl podívat. Kuchařka, já s tebou můžu obchodovat. Bábo, pojď sem. Jo, jasně, v řetězech, nemáš dochucovadla. Recepty. Jednoduchý snack. Cvačinka. V
čočku věříme, zeleninový set a zpracování mléka. To je zajímavé. Koupíme všechno, děkuju. A naučíme se všechno. OK. To je receptů. To je super. Oho, zeleninový salát. Krémová zeleninová polévka. Krémová zeleninová polévka. Krémová polévka zeleninová. Zajímavé. Vytvoř sýr, vytvoř máslo. Krémová houbová polévka. Ještě někde tady. Jednoduché. Jo, to je ta strouhaná mrkev, strouhaná řepa a vejce na tvrdo. Vařené vajíčko, OK. Dobrá, no tak to je krásný. Spokojenost je špatná. To není krásný. Sweet home. Hele, pojďme vařit. Co kdybychom jim udělali muffiny? Tady mám med docela dost. Potřebuji těsto udělat nějaký. Já nemám vodu. Jaj. No zatím jsem tam mohl dělat teda upřímně něco jiného. A tím něčím jiným myslím. Olala, krémová Tak jo, uděláme tohle. Novou polívku, krémovou zeleninovou. Což je to potřebuje vodu. Načepujeme, natočíme vodu. Jedna voda, druhá voda. Třetí voda. Vezmeme pět. A nebo počkej, kolik toho je? Víc než dost, to se mi tam ani nevejde. Pokud se nepletu. Pletu. Já se pletu. Jak jinak? Dáme pět těsta. Teda víc. 5×4 evidentně. Tak. To se dá dát sem. To se dá dát sem. Tohle bude? Už to je rychlovka. To je rychlovka, udělej mi mafíny. Tak. Tak dobrá, mafíny se dělají. Tady můžeme nastrouhat řepu. A nebo zeleninový salát udělat. Jezus koté. Ty uděláme jim zeleninový salát. Uděláme i z té vobič cibule. Že jo, ty já tady mám spousta. Co já s ní budu dělat? Hele, oslíku. Joudo. Ještě nějakou tu zlatou. Co já mám dělat jako s tou mrtvolou? Kamaráde, teďka. Já tady mám jiný věci na práci, hele. Hele, oslíku. Ježiš, on něco chce. Nech mě hádat. Nyní potřebuješ inspirativní bronzovou sochu o velikosti mého kostela. A nebo tudu politicky korektní literatury pro malé oslíky. Oh, a nebo já vím, potřebuješ zlatý sarkofág se skleněným víkem pro každého oslíka, který se účastnil v revoluci, nebo revoluce. Nic takového. Věc se má tak, že jsme selhali, můj drahý soudruhu. Oh, nikdy jsem ho neviděl tak utlačeného, nebo no, vypadá to, že bude brečet. Co se stalo? Krysi převzali moc na naší poště a vyhlásili vojenskou diktaturu. A nyní je situace oslíků ještě horší, než byla před revolucí. A co s tím uděláš? To je jedinou věc, ve které jsem dobrý. Budu donášet mrtvoly a jít mrkev. Ale možná to není tak špatný, jak si myslíš. Moje mrkve jsou docela chutný a... I...
A... Smutný oslík. Nevyšla mu revoluce. Hele, mrtvolo. Nech mě bejt, mrtvolo. Počkej. Mrtvolo na někdy jindy. Teď mě neruš. Nejsiš důležitá, mrtvolo. Tak, mafiny hotový. Co dál? Nadál, peču nadál. Teleport. Šup. Refugee camp. Jako oni, ona ta spokojenost bude stoupat sama od sebe, že jo? Oni se o sebe postarají. Ale s tím jídlem, který jim tam dáme, to bude mnohem, mnohem lepší. Takže takhle. Máte tady spoustu zeleniny, polívky, saláty, mafiny, takže si to užijte. Přeji vám krásnou dobrou chuť a vychutnejte si to. Hele, obchodník bude zítra. Já přemýšlím, jestli bych u něj nekoupil, ještě to trvá strašně dlouho. Já přemýšlím, jestli bych u něj nekoupil helmet. To hedvábí ještě, jestli by nebylo pak do budoucna potřeba. Jo, aby se nestalo, že zase budu muset bůh ví jak čekat dlouho. Nechci kácet. Jo, to je houba. Já myslím, že tam je úl. Dobrá, tady je úl. Aha. Tak. Energie vystač. Oh, tak, dobrá, že jsem nechtěl používat dort. Nep, se jdeme vyspat. Hele, med dáme sem. Tady je ho málo. No, včely. Jo, ještě než usneme. Včely sem. Vosk sem. Bistu sem. A nechte mě bejt, jdu spát. A zítra jdeme konečně za tím pastýřem. Už je na čase taky, sakraš. Ježišmarja, máme ten příběh nějaký rozvětvený plně. Kde je upírka? Kde je Lady Beatrice? Nic z toho nevíme. Dobrá, hele, teleportuj mě do mrtvý kobyle. Nemáme tady o čem mluvit, hodit řeč, říct si něco. Padá, že ne. Dobrá. Vidíte to, já mám docela dost těch certifikátů o pohřbení mrtvol, nebo spopelnění, řekněme, bych mu je mohl dát. Já si s dovolením tady dojdu pro vajíčka, pač je potřebuji nějaký recepty a oni se kupují docela malé množství, jenom po pětinu. No, tak. Takže s dovolením koupím, když už jsme tady. Lektvar zase došel a pojďme za pastýřem. Hele, on teďka vychází zrovna. To je takový těžký pirát, ty bláho. Bez ruky, bez nohy. Hele, a od Rose bychom mohli koupit mlíko, ne? Máslo s mlíko bychom mohli koupit. Jug of milk, bucket of milk. V čem se to liší? Nevím, každopádně je to naše. Pastýři, kde seš? Já už zase nevím, jaký má hlas. Hele, každý díl bude unikátní. V každém díle má někdo jiný hlas. Co on obchoduje? Jo, hnůj, myslím, že jo. Zeptat se ho na pomoc s duchem. Hele, potřebuju nějakou pomoc. Týká se toho upíří královny, o které jsi mi řekl. A to už se zlo tak přiblížilo. Vidím Rose. Cože, co? Ty můj sladký, nevím co, nebudu, co se děje. Čas na bitvu, má lásko. Mojí konečnou závěrečnou bitvu, možná. Připrav mé vybavení a modli se za mě. Počkej, připadá... Oh, zlatíčko. Znamená to, že budeš že přijdeš pozdě k večeři? Znamená to, že možná padnu v bitvě. Dnešní nepřítel je daleko mocnější než kterýkoliv, kterým jsem čelil kdysi. Ale ne, neopouštěj mě. Co bych sama dělala? A co by na to řekli sousedi? Je to má svatá povinnost, má lásko.
Jdeme, hrobaři. Zemřeme jak hrdinové. Stůj za mnou. Zůstaň za mnou. Mohla by na nás zaútočit každou chvilku. Hele, počkej. Já ti to vysvětlím už po třetí. Je to jenom neškodný duch a my ho potřebujeme přesvědčit, aby nám pomohl. Skutečné zlo má často neškodné formy a rádo odvádí pozornost. Kolik lidí mě teďka bude navštěvovat v tyto dny? I když já si nežádám žádných návštěvníků. Hele, podívej se. Pastýř je jednonohý chlápek. Můžeš mu teďka věřit? To záleží na tom, jak přišel onou. No, já a několik dalších odvážných chlápků z našeho řádu jsme lovili dva duchy. Lovit duchy? Dělá si srandu. Zapomeň na to. Jeho noha spolu s jeho rukou a jeho okem mu sebrala neznámá dáma. Co to? Takže absolutně chápe tvoji nepřítomnou, ale tvoje nepřítomné, ale bolestivé utrpení. Teď tam pomož. Řekni mi všechno, co víš ohledně ženy, která ti vzala tou nohu. Byla velmi pyšná a příliš se starala. Její hlas zněl jako hrom. Používala stará archaická slova. Neslyšel jsem lidi mluvit takto už po stovky let. A říkala, že můžu svoji nohu kdykoliv získat zpátky z místa zvaném Mystic Quagmire. Prosím, dones mi mou nohu z toho místa. Já tě žádám, prosím. I když, jak jsem řekl už předtím, je mi to celkem jedno. Nevím, kde ta Mystic Quagmire, kde to Mystic Quagmire je, ale slyšel jsem o tom. Zhruba tak před 25 lety slavný univerzitní vědec Markýz Theodore starší tam našel knihu. Mohl by to být otec Markýze Theodora juniora nebo mladšího? Byla to zlá kniha, plná temné magie. Říkala jí Necronomicon. Markýz ji studoval v tajnosti a nakonec ho ta kniha a jeho ženu přivedla k šílenství. Byl jsem na popravčím náměstí toho dne, kdy je inkvizitoři přivedli k ohni. Řvali jako divoká zvířata. Snažili se pokousat své věznitele a křičeli věci ohledně starověké kletby. Ježiši. Já. Má intuice mi říká, že zde není žádná upíří královna. To znamená, že musí být na jiném patře. A jak si to užij. Smutný příběh. Ale obsahoval stopu. Markýz Theodore by mohl vidět, kde Quagmire je. A nebo bych se mohl zeptat Kloto. Ta žije v bažinách už mnoho let. Okay. Takže máme spoustu nových... Ale taky jsi mi mohl teleportovat zpátky, ty joudo. Teď to musím celý obcházet. Tudy dolů. No, teď toho máme zase víc. Za Markýzem, za Kloto, za oběma nebo za jedním? Mám si vybrat nebo... Jak to je?
Jo, Mystic Quagmire, obou se mám zeptat. Možná jenom jednou, kdo ví. Třeba mi jeden z nich odpoví. A nebo to bude ve stylu, že se mám jednoho zeptat a druhý už pak se nemusím, protože mi odpoví ten jeden a podle toho se ten příběh nějakým způsobem promění. A nebo to bude tak, že se musím zeptat obou, abych získal obě nějaký části, řekněme nějakého tajemství nebo tajenky, záhady, nebo co to bude. No uvidíme. Každopádně, už asi víte, co nás teďka čeká. Čeká nás konec téhle epizody, protože více z toho sem nevleze a zpovídat Kloto s Markýzem budeme zase příště. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper a z nového DLC Game of Crown. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.